Come on, come on, come on! Они на грудь. Розганіта! Ez az én zsinatra magumé! Jo, voda odpustíte, že jo? Tam jsou sůru teče. Sůru tam teče tam, jo? Ne, vidívejte tady dole teprve. Hned jak jsem si všiml, tak to tam... Teď tady a teď až tak dolů, říkám, sůru dobu. Jo?